Papež František se setkal s dospívajícími, kteří přijeli do Říma prožít své jubileum v rámci akcí svatého roku. Nepodlehejte pokušení snadného získání věcí a nedůvěřujte těm, kteří vám říkají, že máte hodnotu jen tehdy, když nosíte masky filmových hrdinů, zdůraznil svatý otec. Svatý otec neočekávaně navštívil oslavy Římského dne země, které se konaly krátce po podpisu Mezinárodní dohody o klimatu v sídle OSN. Abyste poznali realitu srdcem, je třeba se k ní přiblížit, uvedl při této příležitosti Petrův nástupce. Všechny svátosti jsou odrazem manželské jednoty, posvátného spojení, které je stejné jako spojení Krista a církve. O tom se mluvilo na konferenci Papežského institutu Jana Pavla II. Pro rodinu. V rodině se hraje o budoucnost církve, říká viceprezident institutu otec Granados. Církev a komunikace v době sociálních sítí. To bylo téma semináře na Univerzitě svatého Kříže. Digitální technologie jsou velkou příležitostí. Všechny oblasti komunikace mohou vytvářet křesťanskou kulturu, říká jeden z přednášejících Mark Karodžo. V rozhovoru nám představený ekumenické komunity v Boze Enzo Bianchi řekl: milosrdenství se musí stát zodpovědností vůči všem, blízkým i vzdáleným. Někdy je jednodušší pomoci tomu, kdo je daleko, než přijmout trpícího do našeho každodenního života. Ve dnech 23. až 25. dubna se v Římě konalo jubileum dospívajících. Vrchol mělo v nedělní mši svaté na svatopetrském náměstí se svatým otcem. Téma první reportáže. Láska je křesťanskou legitimací. Je to jediný platný doklad, podle kterého lze poznat Ježíšovy učedníky. V dnešním světě, kdy není snadné jít proti proudu převládajícího egoismu a individualismu, nabádá papež František chlapce a dívky, kteří přijeli do Říma na setkání v rámci jubilejního roku milosrdenství, aby nepodléhali pokušení snadnosti. K životu je třeba naopak přistupovat s úsilím sportovce, který pravidelně trénuje, cvičí a odříká si mnohé věci, aby dosáhl daných cílů. Pouze každodenními skutky milosrdenství se můžeme stát přeborníky lásky a skutečnými Ježíšovými učedníky. Nespokojujte se s průměrností, s pohodlným přežíváním v sedě. Nedůvěřujte těm, kdo vás odvádějí od skutečného bohatství, které je ve vás. Nevěřte tomu, kdo říká, že štěstí spočívá v hromadění věcí, kdo předstírá, že člověk má cenu jen tehdy, když je maskován fyzickými výkony jako hrdinové ve filmu, nebo když nosí oblečení podle poslední módy. Vaše štěstí se nedá koupit, nedá se s ním obchodovat. Není to aplikace, která se stáhne do mobilního telefonu. Ani ta nejaktuálnější verze vám nepomůže stát se velkými a svobodnými v lásce. Svatopetrské náměstí se zaplnilo více než 70 tisíci mladých tváří, ve kterých se odrážela naděje budoucnosti. Právě jim Petrův nástupce vysvětlil, že skutečná svoboda nespočívá v tom, že dělám, co chci, ale že volím dobro. Láska pak nespočívá ve vlastnictví druhého až do omrzení, ale v tom, že o něj pečujeme s něhou. Papež ví o těžkostech, které dnes mladí prožívají, a proto je vybízí, aby se inspirovali nepřemožitelnou velkodušností Pána a aby důvěřovali v jeho přátelství. Pouze s ním je možné přijímat odvážná rozhodnutí, realizovat sny, i když všechno kolem se drolí. Ale běda mladým, kteří neumějí snít, kteří nemají odvahu snít. Jestli nějaký chlapec nebo děvče ve vašem věku není schopen snít, měl by už jít do penze. Nehodí se k ničemu. Láska se živí důvěrou, nadějí, respektem, odpuštěním. Láska se neuskutečňuje tím, že o ní mluvíme, ale tím, že ji žijeme. Svatý otec dále v homilí připomněl, že v životě se nelze vyhnout pádům.
Všichni jsme totiž slabí a hříšní a přece je naší povinností znovu se postavit na nohy, protože Bůh nás stvořil, abychom stáli na nohou. A ruka, kterou nám Ježíš podává každý den, je stejná jako ruka přítele, rodiče, zpovědníka. Proto i v sobotní podvečer přistoupilo na náměstí svatého Petra mnoho mladých ke svátosti smíření, aby dobře prožili své jubileum. Ke zpovědníkům pod širým nebem se na více než hodinu připojil i papež František a vyspovídal 16 chlapců a dívek. Iniciativu v rámci svatého roku doplnilo také pásmo hudby a svědectví na olympijském stadionu, kde zaznělo i video poselství svatého otce. Být milosrdní znamená také mít schopnost odpouštět. Nezůstávejme se zraněními nebo s touhou po pomstě. To ničemu neprospěje. Je to jako červ, který hlodá v duši a nedovolí nám, abychom byli šťastní. Minulou neděli svatý otec překvapil svou návštěvou účastníky akce Vesnička pro zemi v římském parku Villa Borghese. Podrobnosti jsou v dalším příspěvku. Hodinu strávil papež František ve Vesničce pro zemi. V neděli odpoledne překvapivě navštívil pásmo akcí v rámci oslav Dne země v římském parku Villa Borghese. Chtěl tak vyjádřit podporu všem, kdo pracují na zlepšení životního prostředí a vytvářejí sítě solidarity, chrání práva lidí a usilují o mezináboženský dialog. Papež dorazil do parku krátce před 17. hodinou a byl nadšeně přivítán asi 4 000 účastníky. Na organizaci Dne země v Itálii se podílí také hnutí Focolare. Připomeňme, že na Den země 22. dubna byla letos podepsána Mezinárodní dohoda o klimatu v sídle OSN. Na pódiu, kde probíhal také hlavní italský program Dne země, mluvil papež, autor encykliky Laudato Si, o hesle letošních oslav. To zní záleží mi na tom, vyslechl si svědectví několika účastníků římského sdružení Mariapoli, v rámci kterého hnutí Focolare podporuje solidaritu s chudými, vězněnými a těmi, kdo propadli gamblerství. Tady jsou svědectví bývalého vězně Roberta a Marie Chiari. Pro mě je to nesmírná milost, když mohu navštěvovat tyto rodiny. Vidím v tom vždy i svůj vlastní příběh, když se setkávám s chudými matkami samoživitelkami a jejich dětmi, které žijí v bídných podmínkách. Čekají vždy na někoho, kdo jim přinese trochu útěchy a lásky. Děkuji Bohu za to, že mi znovu vrátil lidskou důstojnost, kterou jsem neměl, když jsem žil na ulici. A navíc teď vidím nový smysl svého života. Mám novou sílu, protože Bůh je v mém srdci. Cítím se být milován. Je mnoho pouští ve městech, mnoho pouští v životech lidí, kteří před sebou nevidí budoucnost. Je mnoho předsudků a strachu, jak tady zaznělo. A tito lidé musí žít a umírat na pouštích ve městech. Vy se snažíte svou činností udělat zázrak. Změnit poušť v les. Pokračujte v tom. Kdo neriskuje, nikdy nemůže dospět ke skutečnosti poznat realitu. Poznat ji také srdcem. A proto se k ní musí přiblížit. Přiblížit se, to je jisté riziko. Ale je to také příležitost. Je to obohacení pro mne a pro ty osoby, ke kterým se přibližuji. Pro mne i pro společenství, ke kterému se přibližuji. 5 mladých lidí v Římě se rozhlédlo kolem sebe a řeklo si, co můžeme udělat. Výjdeme z toho, co děláme každý den. Chodíme na snídani a kupujeme si kávu v barech. Budeme tedy chodit do barů, kde se rozhodli odstranit hrací automaty. Za touto volbou je snaha podpořit jiné vnímání ekonomiky, která má být pro člověka. Z této myšlenky vzniklo hnutí Slot Mob. Chodíme ve velkém počtu, třeba 200 až 300 lidí, a preferujeme v centru města bary a restaurace,
které nechtějí vydělávat na lidském neštěstí. Sociální přátelství je mnohdy třeba vytvářet cestou odpuštění. To je první slovo, odpuštění. Mnohdy je třeba se přiblížit k různým těžkostem, problémům, konfliktům, tak jako to dělají tito mladí lidé, kteří odvážně bojují proti hazardu. Mnoho lidí při těchto hrách přijde o všechno. O všechno. Odpuštění, odpouštět. Protože odpuštěním se bolest a zranění vzdalují. Musíme vytvářet a obnovovat, ne bourat a ničit. Musíme pracovat společně, respektovat se navzájem. A pak uvidíme tento zázrak. Zázrak pouště, která se promění ve svěží les. Brzy budou blahořečeni františkánský arcibiskup Duraca Vincenzo Prenuši a jeho 37 spolubratrů, kteří zahynuli jako mučedníci při pronásledování křesťanů v Albánii. Tady vidíme jejich portréty v Tiraně při návštěvě svatého otce v září 2014. Papež v úterý schválil příslušné dekrety. Svatořečen bude také don Alfonso Maria Fusco, zakladatel kongregace sester svatého Jana Křtitele a dalších 5 blahoslavených. Mezi nimi také irský jezuita Giovanni Sullivan a 4 benediktíni zabití během španělské občanské války roku 1936. Je to Giuseppe Anton Gomez a jeho 3 druhové. Katechezi při středeční generální audienci na svatopetrském náměstí papež věnoval výkladu podobenství o milosrdném Samaritánovi. Samaritán je obrazem Krista, který se k nám sklání a zachraňuje nás. Proto také my máme milovat, jako nás miloval on. Ježíš nám říká, abychom nerozdělovali potřebné na různé skupiny, protože každý, kdo je v nouzi, je náš bližní, máme-li s ním soucit. Tváří v tvář utrpení tolika lidí, kteří zakoušejí hlad, násilí a nespravedlnosti, nemůžeme zůstat nečinnými pozorovateli. Ignorovat utrpení člověka znamená ignorovat Boha, zdůraznil svatý otec. Papež František přijal rezignaci arcibiskupa kubánské arcidiecéze San Cristobal a Havana, kardinála Jaimeho Lucase Ortegy, z důvodu dosažení kanonického věku. Kardinál Ortega opouští svůj úřad po 35 letech. Letos v říjnu oslaví 80. narozeniny. Jeho nástupcem bude monsignor Juan de la Caridad Garcia Rodríguez. Má 67 let a doposud byl arcibiskupem kubánské diecéze Camagüey. Manželská láska je předobrazem každé svátosti. O tom se mluvilo na Papežském institutu Jana Pavla II. Pro rodinu. Více v další reportáži. Od té chvíle, co se v Káně stalo manželství místem setkání s Pánem, je každý člověk povolán k tomu, aby přinášel do světa víno, symbol nové lásky. V životě manželů Bůh zjevuje své milosrdenství tím, že mění řád obvyklých věcí. Tomuto tajemství spásy bylo věnované setkání s názvem Manželství – pilíř svátostné ekonomie, které uspořádal Papežský institut Jana Pavla II.
Mluvilo se na něm o tom, jak svatba, řeč těla manželů a samotná svátost osvěcují celý vývoj a růst člověka a jsou základem i života společnosti. Každá svátost je v určitém smyslu odrazem této niterné jednoty mezi manželi, která je posvátná stejně jako spojení mezi Kristem a církví, hovoří sestra Alexandra Diriart, vyučující na Papežském institutu Jana Pavla II. Například křest lze také definovat jazykem lásky. Kristus se snoubí s lidstvem, s duší věřícího, ve které vzniká nový život. Hovoříme tedy stále v pojmech lásky, mateřství, plození. To nás uvádí do tajemství svátostí. Eucharistie byla církevními otci vždy nahlížena jako svatební polibek, jako naplnění manželství. Je to řeč konkrétního těla, které mluví o Bohu a způsobu, jakým Bůh miluje lidstvo. Církev je rodina rodin, jak čteme v postsynodální exhortaci Amoris Laetitia. Je neustále obohacována životem všech domácích církví. Evangelium manželství tedy hovoří k srdci světa, neboť láska prožívaná v rodině je neustálou silou pro život církve. Hovoří otec José Granados, viceprezident Papežského institutu Jana Pavla II. Můžeme říci, že rodina je cestou církve. To vyplývá z exhortace. V rodině se hraje o budoucnost církve, protože tady se získávají prvotní zkušenosti, s nimiž můžeme evangelizovat kulturu. Pokud padá rodina, padá i samotný jazyk víry. Myslím, že to vidíme zcela zřetelně, proto musíme chránit rodinu, aby rodina mohla hlásat a šířit evangelium. To má být naše hlavní starost, jak o tom mluvil i papež při návratu ze svaté země, přinášet Krista do rodin. Láska v manželství vytváří posvátný prostor, ve kterém rozdílnost neznamená nerovnost a kde ani ten nejslabší není vyloučen. Je to prostor pro život. Je tady řeč lásky, která je nakonec základní. Toužíme po ní všichni, ať jsme křesťané nebo nekřesťané. Každý žízní po této lásce. Církev vlastní dosud neznámý poklad, který je zatím příliš vzdálený. Myslím, že celé úsilí papeže Františka spočívá ve snaze přiblížit tento poklad a udělat z něho konkrétní skutečnost pro život všech věřících i nevěřících. V dalším příspěvku navštívíme odborný seminář na Papežské univerzitě Svatého kříže, kde se diskutovalo o komunikaci církve v digitálním kontextu. Stačí jen prstem lehce kroužit na obrazovce tabletu nebo mobilního telefonu a hned jde navázat spojení s celým světem. Zpráva se může okamžitě rozeslat na všechny světové strany, nehledě na vzdálenosti nebo časová pásma. Doba, kdy se informace šířily pomalu a postupně různými cestami, se zdá být prehistorií. Také církev se musí stále vyrovnávat s novými možnostmi komunikace. Rychlost informací se například od doby druhého vatikánského koncilu zmnohonásobila. Digitální média a sociální sítě vyžadují neustále aktualizace a to vyžaduje pozornost a klade zvýšené nároky na všechny, kdo pracují na různých úrovních komunikace v církvi. Přes 400 pracovníků církevních sdělovacích prostředků a informatiky se ve dnech 26. až 28. dubna setkalo na 10. odborném semináři, který uspořádala Papežská univerzita Svatého kříže. Základní otázka k diskuzi zněla, jak v různých směrech řídit komunikační kanály v současné sociální realitě. Mark Karodžo, který vyučuje komunikaci na této univerzitě, si pomáhá geometrickým modelem soustředných kružnic. Digitální technologie jsou pro komunikaci v církvi velkou příležitostí. Obsahují však i rizika, protože dříve byl například jeden mluvčí, který podával informaci jasnou a zřejmou, zatímco dnes jsme tak či onak všichni svým způsobem mluvčími.
Takže vidíme potřebu vytvořit pro křesťanská média jakousi kulturu komunikace, která se může předávat a šířit jakoby v soustředních kruzích. Nemusí být už jeden mluvčí, ale jeden střed pro mnoho hlasů. Každá hranice možností čelí novým výzvám a podobně to platí i v oblasti komunikace. Na semináři byl mezi jiným představen projekt Papežské katolické univerzity v São Paulo v Brazílii. Jeho cílem je šířit encykliku Laudato Si papeže Františka. Jak říká jeden z autorů, Rafael Medeiros, do projektu se zapojili politikové, ekologové a teologové, kteří chtějí šířit myšlenky svatého otce. S velkým úspěchem se setkalo, když naši odborníci komentovali encykliku Laudato Si v hlavních novinách, časopisech a v dalších masmédiích. Tímto způsobem se nám daří šířit poselství radosti papeže Františka a předávat ho dále také do odborných kruhů mezi vědce a ekology, kteří nejsou věřící a přece tento dokument velmi oceňují. Setkali jsme se celkově s velmi kladnými reakcemi. Když se mluví o komunikaci církve v globálním mediálním kontextu, nelze přehlédnout toho nejdůležitějšího komunikátora, papeže Františka. Jeho bezprostřední kontakt s lidmi, novináři a především jeho zájem o každého člověka ukazují nové směřování a styl pro všechny, kdo se zabývají komunikací v církvi. Potvrzuje to další z přednášejících na tomto semináři Bruno Mastroianni. Podle mne je to skutečně revoluční aspekt tohoto pontifikátu. Je to změna perspektivy. Všichni máme tak trochu západní mentalitu, která ráda rozděluje lidi na skupiny a kategorie, což dříve jistým způsobem usnadňovalo dialog na různých úrovních. Papež František nás však učí, že skutečný vztah, od něhož se odvíjí další komunikace, vzniká mezi mnou a tebou, tváří v tvář. Jiným způsobem vztah nemůže vzniknout, takže z masové komunikace, kterou usnadnil nástup sociálních sítí, by se měl stát rozhovor mezi mnou a tebou. Jen tak mohou vznikat skutečné a autentické vztahy. Představený ekumenické komunity v Boze, Enzo Bianchi, měl v Římě přednášku o milosrdenství a milosrdné lásce. Přiblížíme v závěrečné reportáži. Agape, boží láska, je dokonalé milosrdenství. Bůh si přeje, abychom ji prožívali v konkrétních skutcích milosrdenství a lásky vůči našim blížním. Těmito slovy zahájil představený komunity v Boze Enzo Bianchi setkání, které se konalo v bazilice Santa Maria Monte Santo. Bylo věnované tématu milosrdenství a lásky ve službě chudým. V rámci akcí jubilejního roku milosrdenství toto setkání připravilo oddělení pro komunikaci římské diecéze. Ježíš ukázal, že boží milosrdenství je především nezasloužená láska. Není to láska, kterou bychom si mohli zasloužit. Bůh nám ji dává zadarmo. Tuto lásku nám dává, i když jsme hříšníci a boží nepřátelé. Je to láska, která předchází každé naše rozhodnutí vedoucí k obrácení. Je to láska, která nikdy nepřihlíží k pojetí spravedlnosti z hlediska odplaty nebo zásluh. Láska, která přichází k lidem, mužům a ženám, ať se nacházejí v jakékoliv situaci. A přece se v dnešní kultuře zdá, že i v lásce je všechno delegováno na druhé, jako bychom se báli sami projevovat spoluúčast nebo aktivní bezprostřední blízkost vůči chudým a potřebným. Takže se potom stává, že lásku projevujeme jaksi na dálku. Říkám tomu dalekozraká láska. Prokazujeme dobro, pomáháme, ale tomu, kdo je vzdálený, protože nechceme, aby nám někdo vcházel do soukromí, jednal s námi zblízka
pobýval v našem domě a byl součástí našeho každodenního života. V této perspektivě, jak uvádí představený komunity v Boze, nesmíme zapomínat, že Ježíš nepovyšoval žádnou sociální situaci nad ostatní, ale ke každému přistupoval jako k tomu, kdo touží po obrácení, změně a přijetí spásy přicházející od Boha. Odvážil bych se říci, že když se Boží láska dává do pohybu k člověku v jeho situaci potřeby, projevuje se jako milosrdenství, tedy jako láska soucitná, se spoluúčastí, beroucí bolest druhého na sebe. Ano, takové je milosrdenství. Je to lidský cit, soucit, který prožíváme v jistých situacích všichni. Podle Evangelia se v určité chvíli stává aktivitou, volbou, odpovědností vůči všem, ať je to někdo, koho známe i neznáme, někdo blízký nebo vzdálený. Je to zodpovědnost za druhého v jeho utrpení. A to je aspekt lásky, agapé Boha, který je láska. Není lásky bez milosrdenství.